Krásný dobrý ráno. Omlouvám se, jak jsem celá spocená a červená a vidíte, jak jaký se mi dělají mapy, když cvičím. Teď jsem docvičila teda. Dala jsem si půl hodinky takový cardio workout, takový HIIT workout. Pak jsem 10 minut jenom tancovala podle The Fitness Marshall, tak se už tak vyhledejte. Jsou to workouty s tancem, s choreografií na nějakou písničku. On vlastně nemá vůbec monetizovaný ty videa, vůbec se nemá placený, jenom kvůli tomu, aby vlastně mohli ty diváci, sledující jeho odběratele, tu písničku slyšet v reálu, protože když tam dáte písničku do toho videa, tak vám YouTube neplatí za ty videa. Takže on i tak vlastně tam přidává jenom takovýhle videa v podstatě, takže mi to hrozně baví. A jsem vděčná, že někdo něco takového dělá. A strašně mě baví tanec, jako já nevím, jestli mi to jde, nebo jestli u toho nevypadám nějak vtipně, ale mě to prostě strašně baví, hrozně mě to naplňuje, hrozně mě to zlepší den vždycky. Takže a hodně si u toho jakoby zapotíte, takže to není, jako baví vás to, a ještě si u toho zapotíte, no co chcete víc prostě. Což je? Tam patří tohle. Tohle, to žlutý, prosím tě, patří sem, tady dolů. Ano, výborně. A tam patří tohle. No zkus na to přijít, hele. Zkus na to přijít sama. Lelinko, děkuji, jsi mě nechala takhle hezky zacvičit, jsi moc hodná, že se jí takhle hrála sama. Jinak já vůbec tam něco budu snídat, protože mi vločky z Actinu došly a včera jsem zkoušela takový ty, co jsem kupovala dřív v Lidlu a vůbec to jako není ono, no, vůbec ta kaše nechutná tak, jak jsem jako zvyklá, no, takže já vůbec tam něco budu snídat. A jako dneska mi má dorazit pravděpodobně balíček z Actinu. Ale ještě nedorazil, takže nevím, co budu snídat. Asi jako něco vymyslím, ale... A asi si spolu ten balíček rozbalím, až přijde. Já vám, že vás to vždycky hrozně zajímá, co se takhle na Actinu objednávám. Tak Lilinka usla, takže já si teďka udělám rychle nějaký oběd. A hlavně dorazil mi balíček z toho Actinu konečně. Snídaně jsem teda nestihla si udělat ty vločky, takže si to aspoň otevřeme a aspoň zítra si budu moct udělat tu kaši, protože tam mám objednaný ty minutové vločky, které tak miluju. Já se omlouvám za ten setup kamerovej, ale já jsem si nechala stativ už na baráku, takže ho tady nemám, takže to nějak provizorně tady prostě stojí na kapesníčka, takže doufám, že na mě pořádně vidíte. Co se týče té objednávky, tak já si teda primárně objednávám všechno jakoby do kolečka, to, co už mám vyzkoušený, takže kdo mě sleduje dlouho, tak možná tady neuvidí nic jako novýho, ale myslím si, že to je dobrý tip pro vás, který chcete taky zhubnout, protože jako Actin produkty obecně, jako ta jejich stránka, je pro mě velká berlička při tom hubnutí, hodně mi to pomáhá. Dala jsem 2kg sáček, pytel, vyjde na třeba nějakých 120 korun, pokud se nepletu, 120 korun myslím. A jako je to super. Já fakt říkám, já kaši jim už 2 roky a kaši, kterou uděláte s tímhle, neuděláte s žádnýma jinýma vločkama. Já jsem si říkala vločky, když to jsou normálně drsciný vločky, co já tam special. Tohle vám fakt udělá kaši. Úplně. Jinak všechno, co tady ukazuju, co mám vyzkoušený a můžu vám to všema 10 doporučit, najdete u mě na mém seznamu oblíbenců, který si neustále aktualizuju, upravuju a tak dále. A ten link je normálně www.actin.cz/anšule, tam to všechno najdete. Fakt to jsou produkty, které mě naprosto vyhovují při tom hubnutí, hrozně mi to pomáhá, takže doporučuji. A co se týče třeba toho slazení, já jsem jako velký milovník sladkýho, to možná o mě víte. Ale samozřejmě nechci sladit cukrem bílým, nechci sladit medem, nechci sladit datlovýma syrupama a těma věcma. Takže volím sladidla, které jsou pro mě víc vhodné k tomu hubnutí. Což je třeba erytritol, který teďka teda jsem vzala v půlkilovém balení od Actinu. Ten má vlastně 0 kalorií, co víc chtít při hubnutí, takže pecka. Potom hrozně ráda sladím s čekankovým syrupem, to je můj must have. Vždycky kupuju tohle z toho velký balení, protože se mi to vyplatí. Tohle z toho má menší sladivost než ten erytritol, ale je to taky super, protože se s tím dá různě polejbat třeba ty kaše a takhle, takže mě to vyhovuje. Čím pak taky ráda sladím, je ten karamelový topping, který je bez cukru a je fakt vynikající, je fakt, jo, opravdu výborný, je to asi můj jeden z nejoblíbenějších syrupů, co vůbec jsem vyzkoušela, že ten je super. Když jsme u toho sladkýho, tak jsem objednala tohle arašidový máslo,
který je strašně moc dobrý, je to fakt výborný. Není to teda úplně 100% arašidový máslo bez ničeho. Já jinak objednám arašidový másla z Natu, který jsou úplně 100% jenom arašidy, nic víc. Tady jsou teda nějaký umělý sledidla, ale ta chuť jako... Když teďka jsem se rozpekla, tak jsem se vzala kypřící prášek, ten se u mě nestratí. Na vaření, na ty moje omáčky zdraví, používám kokosový mlíko. Pak jsem vzala olej ve spreji. S Filipem jsme si zamilovali tyhle ty čokošíky aktyňácký, které jsou... Oh, to je tak strašně dobrý, to musíte vyzkoušet, to chutná jako americký Reese's. Jestli znáte Reese's, takový to oranžový kolečko, čokoládový. Tak tohle chutná totožně, ale má to lepší hodnoty, takže super. Pak jsem vzala chipsy k telce zdraví, tyhle si jsou mrkvový a jsou moc dobrý. Hrozně ráda objednávám takhle trvanlivý chleba, protože to se nám stává, že nám prostě dojde chleba a je to večer a krámy jsou třeba zrovna zavřený. Takže tohle je super, je to vakuovaný a vydrží to strašně dlouho. A jako poslední jsem vzala těstoviny, které jsou teda z červený čočky a cizrnový. Jsou hrozně dobrý, rychle hotový a máte oběd plný bílkovin. Ani nemusíte přidávat vlastně maso, protože tam těch bílkovin je jako hafu. Koukejte, kdo se nám to probudil. Jsme se rozhodli, že půjdeme s Elinkou ven, vezmeme jí na vodítko, dáme jí obleček, viď, Elinko? Co myslíš? Je tam zima, viď? Myslím, že ztratí se. Myslíš, že se ztratí, Elinka? Proč myslíš? A tady taky. Tady, jenom ten kroužek tady. Ano. Jenom ten ještě kousek tady. Výborně. Hotov. Tak jsme přišli na barák a máme hotovou předsíni dlažbu položenou, která je strašně hezká, hrozně se nám líbí. A je v podstatě úplně stejná, jako máme v té první koupelně. Je úplně stejná jako tato. A jak můžete vidět, už máme pračku postavenou na místo. Mně připadá, že na všech záběrech jsem z tohohle úhlu, ale tady je prostě nejlepší světlo. Tak to omluvte, pokud je to okoukaný. Co se dneska dělá na baráku? Dneska na baráku jsou obkladači. Já se vás postavím, protože mě bojí ruce už. Abych to dopověděla. Dneska jsou na baráku obkladači, kteří dodělávají koupelnou. Jsou tam elektrikáři z Jablotronu, kteří přijeli za náma dodělávat vzduchotechniku. Konečně tam nasadějí ty výustky nahoru a nebudou tam ty červené díry ve stropě. A doufám, že nám zapojí boiler a zapnou teplou vodu, protože bez toho tam nemůžeme žít. Jinak děkuju moc za vaše ohlasy u minulého videa. A omlouvám se, že jsem byla tak negativní v posledním videu, že tam ukáplo nějaké slzičky, ale já jsem v tu chvíli byla fakt jako na dně. Byla jsem prostě taková vyřízená. A tady to povídání s vámi je pro mě nějakou formou asi terapie, protože dělá mi to prostě líp, když se takhle vypovídám se vám, že pro mě to je hrozně jako osvobozující se takhle jako vypovídat, říct vám, co mě trápí. Já vůbec nechci někoho odrazovat od toho stavění, jo, že jsem tady jako, že furt brečím, že jsem furt smutná, jak je to těžký. Ono, doufám, teda všichni, co jste stavili, mi píšete, a že vás je, že mě fakt sleduje hodně lidí, kteří staví taky, tak mi píšete, že to za to fakt stojí, že pak se sedete na ten váš gauč, dáte si svoje kafičko a víno na terase a že všechno to z vás opadne a že to fakt stojí za to bydlet sám. Já tomu věřím. Tak obrazy máme konečně pověšený, podle mě to vypadá strašně hezky takhle dohromady a ty barvy se tam krásně hodí k té stěně. Jak je hnědá, tak ty obrázky, ty plakáty sami o sobě mají taky takový hnědý podtony. Schválně mi napište dolů do komentářů, jak se vám to líbí. Jinak se mě hrozně ptali, kde jsem ty obrazy objednávala. Tak máme ze stránky desenio.cz a já pro vás budu mít i slevu, kdybyste chtěli třeba něco ušetřit a objednat si taky takovýhle krásný obrázky. Jinak moje sleva je s kódem ANSHULE25 a je to sleva v hodnotě 25%, což si myslím, že je už docela slušná sleva.
z té celkové částky vám to odečte celkem dost, takže je škoda toho nevyužít. A sleva tady platí na všechny obrázky, co tam mají plakáty teda. Můžete si taky vytvořit takovou nástěnnou galerii, oni tam mají speciálně takový konfigurátor, ve kterém si vlastně vyberete. Já jsem si tam vybrala postel, takhle shadow tam taky měli, mají tam gauče, abyste si to jakoby dokázali představit, jak to bude vypadat. A vyberete si počet vlastně těch nástěnných obrázků, já jsem si vybrala 5, protože se mi to takhle líbí. Ale můžete jich tam mít, mám prostě 3, 7, x prostě na výběr milion variant. A do toho si pak vlastně házíte tyhle z ty obrázky a uvidíte, jak to bude vypadat na té vaší stěně, protože tam prostě všechno uvidíte. A ta sleva platí teda na všechny tyhle z ty plakáty, kromě teda rámečku a takových těch personalizovaných obrázků, které si vytvoříte sami. Takže výběr tam je obrovský, to se nebojte, já jsem nevěděla, který plakát mám brát dřív. A ta sleva platí pouze 2 dny, platí do 12. listopadu, protože to máte fakt jenom chvilku na toto objednat, ale i tak si myslím, že to stihnete. Já vám to všechno naházím dolů do popisku, aby se ty informace měly všechny pohromadě. My jsme se rozhodli, že rozbalíme matraci a já si pamatuju z minulého bytu, že ta matrace, jak je složená takhle, napevno, tak pak strašně vystřelí, takže to připravte. Tak to je lišta do koupelny. My jsme totiž zase v Bauhausu. Čau. A teďka razíme do skladu, který se nově otevřel v Liberci, do ikeáckého skladu, protože nám tam dorazil. Protože nám tam dorazil jídelní stůl, který jsme si objednali, ten původní, který jsme měli objednaný, jsme vrátili, protože se nám tam vůbec nehodil. Tak jsme ho prostě vrátili. Tak je, jo. Jo. A vybrali jsme si v IKEA, protože IKEA je prostě naše srdcovka, takže jsme vsadili opět na IKEA. A mám tam ještě nějaké další věci v té objednávce, tak vám to pak ukážu, jdem to vyzvednout. Doufám, že se vám to vejde do toho auta. Tak jelikož jsme uklidili půdu celou, luxovala jsem tam, takže tam je fakt krásně čisto, tak jsme se rozhodli, že odvezeme nějaké věci už tady od nás. A většinou se jedná o věci, které zůstanou na půdě, takže třeba vánoční ozdoby. A různý takovýhle fakt jako deky a krámy prostě.
Tak jsme dostavili jídelní stůl. Jsme úplně nadšený. Je teda z IKEA, kdyby to někoho zajímalo. A byl taky celkem levnej, viď? Oproti tomu, co jsme měli předtím z toho Mebelixu, jak jsme ho vraceli, ten předtím stál 8. No je takový pevný, těžký takový. Dá se teda vysunout, jak jsem říkala. Takže to je super. Teď má 180 cm a když se vysune, tak má... 240. A k tomu máme tyhle židle, který už mám z minulého roku. Už v krabici jsem měla koupený, takže se mi teďka... Je akorát. My jsme chtěli 160, ale rozhodli jsme se pro větší. A myslím si... Nechceme dávat židle takhle do čela. Jo. Je 180 hodnější, tak tady se vejdou 3. No, vypadá to moc hezky a hodí se to sem. My jsme chtěli původně dřevěný, ale toho dřeva tady je prostě až moc. Na náš, jako podle nás je tady toho dřeva hodně a ještě ty židle mají dřevěný nohy, takže když tady byl dřevěný, který jsme objednali, tak se to sem vůbec nehodilo a to dřevo bylo strašně tmavý. I když to bylo dřevo z dubu, jo, takže tohle si myslím, že to se vypadá mnohem líp. Jsi spokojený? Ještě vám ukážu tu druhou koupelnu, tu mramorovou. Tady máme hotovou sprchu, sprchovej ten žlábek a tam nám dělá ještě pan obkladač Niku, kterou jsem od ho poprosila, aby nám udělal. To si myslím, že je skvělá vychytávka. Máme ji i v druhé koupelně, to vám moc doporučuji, pokud taky stavíte. Ten gebrit jsme teda nechali takhle šedej, stejný jako podlahu. Tady takhle bude skřínka koupelnová, dvě umyvadla a tady je ta vana. Taky moc se nám to líbí. Tady je okno. A je moc pěkná. Ložnice je teda finálně hotová, jak můžete vidět. Tady akorát chybí teda komoda, kterou si přivezeme od rodičů, která je teda naše. A tady vlastně bude vystavená skříň. Jinak je to úplně hotový, máme noční stolky. Jenom matraci jsme rozložili, že 3 dny teďka musí jako na čechratce. 72 hodin by měla takhle stát. Ty něco nastavuješ, ty. Lilinka to má krásný, viď. Tam si udělali bordel nějaký, jak tam dávali ty výustku, víš. A jo, tak to musím vyluxovat. A tohle bylo teda stěhovací vlog číslo 4. Doufám, že se vám líbil. Uvidíme se u číslo 5. A mějte se moc hezky, nezapomeňte nám dát like, pokud se vám video líbilo. A mějte se krásně a ahoj. Ahoj.